Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska tady máme restauraci, kterou bych tady popravdě nikdy nečekal, ale jak jistě víte, tak hodně těch recenzí dělám právě podle vašich doporučení, podle toho, co mi píšete do komentářů, podle toho, co mi píšete na Facebook nebo na Instagram. A proto, když vidím, že mi třeba nějakých 10 lidí napíše, hele, ochutnal jsem tady tu restauraci, byla naprosto výborná, musíš tam zajít nebo si tam musíš objednat, tak tomu docela i věřím a opravdu začínám mít chuť takovou restauraci vyzkoušet. To samé se stalo s jednou vegetariánskou restaurací, kterou dneska spolu vyzkoušíme a ochutnáme jejich jídlo. Trošku jsem se tomu bránil, protože ta restaurace má docela zvláštní podmínky dovozu, a to konkrétně, že dováží jenom pondělí až pátek od 11 hodin ráno do 14:30. To znamená, že skutečně dělá jenom obědy, jenom vegetariánský obědy a už jenom kvůli tomu časovému omezení, kdy ta restaurace pracuje, tak pro mě bylo dost složitý tu restauraci odchytnout. Nicméně dneska jsem to zvládl. Tahle restaurace, přátelé, se jmenuje Prostě Veget a je to skutečně podnik, který se zaměřuje přímo na dovoz vegetariánských obědů. To, že se zaměří primárně na dovoz, mi bylo hned jasný už podle toho, co oni tam nabízí za možnosti toho dovozu. Za prvý, tato restaurace se zavazuje, že vám to jídlo přivezou do 60 minut a dneska mi to skutečně přivezli za 30 minut, což je doba obědu a zvládli to naprosto krásně. Vůbec jsem nečekal, že takhle rychle přijedou. Za druhý, musím vám přečíst, co píšou na té své stránce. O nás. Vážení zákazníci, s námi dopravu ani obaly neplatíte. Náš rozvoz koncipujeme tak, abyste ke konzumaci potřebovali pouze dobrou náladu a chuť k jídlu, protože vše ostatní máte při ruce. Tohle, přátelé, je tak dokonalý přístup, který se snažím tady vysvětlit různým restauracím a různým divákům už více než 3 roky. A tahle restaurace to chápe od základu. Takže si to pojďme v rychlosti zopakovat. Obaly zdarma, dovoz zdarma, dovoz do 60 minut. Ceny jídla naprosto v pohodě. Abych se přiznal, tak jsou dokonce podle mě i trošku podprůměrný, když to budeme porovnávat s jinýma módníma, veganskýma a vegetariánskýma restauracema. Co mě ale potěšilo asi nejvíc, je možnost příboru. Tahle restaurace to má tak krásně vymyšlený, že skutečně pokud se na mě dívá nějaký majitel dovozu nebo někdo, kdo by v budoucnu třeba chtěl dělat dovoz, tak teď poslouchejte pozorně, jak oni to mají krásně vymyšlený. Ty obaly hned na první pohled jsou všechny ekologicky naprosto v pohodě. To za prvý. Za druhý, co se týče příboru, tak jakmile si tam objednáte nějaké jídlo a přidáte si ho vlastně do košíku, tak vám vyskočí okýnko, ve kterým vám jiný restaurace nabízí různé omáčky, přílohy a tak dále a tak dále. Tak tady vám vyskočí okýnko, ve kterým vám nabízí nějaký ekologicky čistý, kompostovatelný příbor zdarma. To znamená, že oni vám skutečně ke každému tomu jídlu nabídnou zdarma příbor, který je ekologicky naprosto v pohodě. Takže když si to jídlo objednáváte domů a příbor doma máte, tak ten příbor v restauraci můžete klidně odmítnout a použít ten svůj. Ale když si objednáváte třeba někam do kanclu nebo kamkoliv, třeba do parku, je to naprosto jedno, tak si tam můžete zdarma přidat ten příbor a všichni jsou spokojení. I já. Takhle krásný přístup, za tohle to fakt velký palec nahoru pro tuhle restauraci a myslím si, že všichni ostatní by se od nich mohli učit. Nicméně, ale nejdůležitější je tam stejně to jídlo, takže se pojďme podívat, co všechno tady máme. Objednal jsem si jednu polévku, 2 hlavní jídla a 2 dezerty. A tady, přátelé, koukněte se na to, tady máme příbory, který z nějakého důvodu, počkej, co to je? Vegware Compostable. Takže ano, přátelé, tohle je přímá odpověď všem těm, kdo se v komentářích psá, co bys čekal, proč bys sakra chtěl ty plastové obaly a proč bys sakra chtěl znečišťovat naši krásnou planetu. Nechtěl. Oni jsou ekologické alternativy, akorát jsou o korunu dražší než ty nejlevnější a proč by vám je sakra dávali v restauracích, kde si zaplatíte 17 korun za obal a jídlo vám přijde v obyčejný polystyrénový krabičce a bez příboru, bez ubrousku a nic, takže se nad tím zkuste zamyslet. Za tohle další velký palec nahoru. Já si myslím, že s tou polévkou můžeme klidně začít a postupně to budeme všechno ochutnávat. Tohle by měla být fazolová polévka s kysaným zelím za 40 korun. Tady máme zase ekologicky přívětivý obal. Taková menší porce na první pohled, ale pojďme si to zvážit.
S tím papírovým obalem to váží 225 gramů, jestli si koukám správně. Je to opravdu menší porce. Já jsem zvyklý u normálních restaurací, že za těch 40 korun v rámci nějakého obědového meníčka, že je tam aspoň těch 300 gramů, 300-350, když je to nějaká levnější česká hospoda, tak i 400. 225 je skutečně málo a tady do té misky bych se opravdu nebal aspoň těch 50-60 dalších mililitrů přilejt. Další důležitá věc je teplota, protože tahle polévka má 52 stupňů, naprosto krásný, ale to se dalo víceméně i očekávat, když mi to přivezli za tu půl hodinu. Co musím říct, že i přesto, že evidentně tahle polévka neobsahuje žádný maso, tak voní opravdu pěkně. Ta vůně zelí je naprosto krásná. Když se koukneme na konzistenci, tak tam vidíme fazole, fazolové lusky, zelí a vypadá to skutečně dost poctivě až na tu porci teda. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijdu dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Tak tohle. No to chutná více samozřejmě jako zelněčka s fazolema než fazolová polévka se zelím, ale je úplně výborná. Hrozně příjemná, nakyslá chuť díky tomu zelí. A jo, přátelé, tohle je fakt výborná polévka. Opravdu velká škoda, že trošičku šetří na té porci, protože jinak by to bylo jednoznačně na 10 bodů z 10. Bohužel, ale musím aspoň ten jeden bod ubrat kvůli těm 220 ml, protože no tak, přeci těch 100 dalších mililitrů by vás asi nezabilo, když všechno děláte tak skvěle, tak proč vymýšlet takovýhle blbosti s malýma porcema, škoda. 9 bodů z 10 pro mě, polévka opravdu skvělá, doufám, že se na tohle video podívají a že to s těma porcema nějak ještě zkusí trošičku promyslet a opravit. Každopádně vám ji na ochutnání doporučuju a doufám, že ty další jídla budou stejně dobrý. A jdeme na hlavní jídla, snad poznám, co je co. Tohle bude složitý, ale účtenka mi napovídá, že by to mohl být bulgur se zeleninou a tofu za 129 korun a je to veganské jídlo. Tak jako vypadá to přinejmenším zajímavě. Pojďme si to jídlo zvážit. 477 gramů. Tady u toho jídla se opravdu nedá říct, že by někdo někoho šidil. Porce je opravdu obrovská. Je to teplé jídlo, i když tady už takových 15 minut kecám, ale pořád je to teplé. Pořád to má nějakých 49 stupňů, což je krásný. U toho dalšího jídla snad tu teplotu ani nemá cenu měřit, prostě všechno přišlo krásně teplý. Co musím ocenit u toho jídla je ten papírový obal, protože kdyby to byl polystyrénový, takový ten klasický, umělohmotný, bílej, nejlevnější, nejčastější, který restaurace používají, tak by tato zelenina už byla uvařená. Když se koukneme sem, tak tady máme skutečně jenom nějaký ten ledový salátek nasekaný s rajčátkama. I tak je to, řekl bych, trošku nepříjemně teplé. Jo, bohužel. Ono všeobecně dávat teplé jídlo se studenou zeleninou, s nějakým studeným salátkem je chyba. Prostě i když to přivezete za 20 minut, tak už to nebude ono. Nějakou malou papírovou mističku klidně na tu zeleninu a všechno bude krásný. Nicméně, ale pojďme se podívat na tohle, protože to vypadá mega zajímavě. Mám tady samozřejmě ten bulgur, rajčátka, řekl bych upečený, červenou papriku, co to je, cuketa. Přátel, myslím si, že nemá cenu to nějak protahovat. Já vám to nejdřív samozřejmě přiblížím, abyste nepřišli o to nejdůležitější. Takhle to vypadá a já tu jdu ochutnat. No, řeknu to takhle. Pro mě to vypadalo na první pohled hůř, než to chutná, protože ono skutečně je to velmi chutný. Všechno to jídlo je takový hrozně šťavnatý, hrozně, jak bych to řekl, osvěžující. Víte, co myslím? Prostě když to jíte, tak to jídlo má takový jakýsi pocit lehkosti a je to sakra chutný. Vůbec jsem nečekal, že by to mohlo být takhle dobrý. A čím víc to jím, tak tím víc mi to chutná. Že by se ze mě stal vegan? To samozřejmě ne, ale takovejhle oběd bych si klidně dal znovu. Tohle je mega dobrý. Přátelé, nebejte mě, víte, jak velký milovník masa jsem, ale tohle je prostě na 10 bodů z 10. Tohle je tak výborný, že to prostě chceš. Je to dokonce tak výborný, že snad ani nebudu ubírat žádný body za tu skoro teplou zeleninu. I když zapomeneme na tohle je možná takový podle mě zbytečný bonus, ale kolik to stálo? 129 korun za tohle. Vemte si moje prachy.
Parádička. Tak zatím si kluci nebo holky z Prostě Veget vedou nesmírně dobře. A co je tohle? Tohle jsou špenátové lazaně s cuketou vegetariánské za 159 korun, který váží 441 gramů, což je taky krásná porce. No, na první pohled teda musím říct, že to zase nevypadá bůh ví jak dobře. Zase tady máme, jo, je to teplé jídlo, zase tady máme tu čerstvou zeleninu u teplého jídla, kterou už ani ochutnávat nebudu, protože vím, že bude špatná. Samotné to podání je taky takové jakž tak. Prostě jíme samozřejmě taky očima a tohle to bych neřekl, že moje oči nějak povzbuzuje, abych na to dostal chuť. Nicméně, ale jak jsme se poučili u toho předchozího jídla, tak zdání občas klame, takže se na to pojďme mrknout trošičku blíž. Tady máme, je to cuketa, že jo, že nekecám, že je to cuketa. Když tak mě v komentářích prosím opravte, kdybych to říkal zase špatně. Tak ten špenát nám teď z nějakého důvodu utek úplně do boku. Dobře, a myslím si, že to nebudeme rozpitvávat, protože i tak to nevypadá extra chutně, tak si kousíček jednoduše ukrojíme a ochutnáme. Tak jako zase musím říct, že to chutná líp, než to vypadá. Řekněte mi, je to normální u veganských, vegetariánských jídel, že to prostě chutná líp, než to vypadá? Protože kdyby to bylo naopak, tak by aspoň více lidí to chtělo zkusit. Pokud vám to jídlo vypadá dobře, tak ho samozřejmě více lidí má chuť ochutnat, ale pokud je to skutečně tak se obávám, že spousta lidí právě se bojí ochutnat ty veganský, vegetariánský pokrmy, ale kdyby to ochutnali, tak prostě jako pochopí, že je to dobrý. Nevím, no, myslím si, že vegetariánští kuchaři by se nad tím měli zamyslet a trošičku poupravit ten vizuál těch jídel. Toho špenátu je tam opravdu hodně, ten tam skutečně chuťově převládá. Není špatný, ale celý to jídlo působí jaksi trošku kysele. Čím víc to jíte, tak tím kyselější pocit máte v puse. A po delší době, po pár sousech, už je to takový, že to začíná být trošku nepříjemný. Každopádně ten bulgur byl 100% mnohem lepší, mnohem chutnější. Tohle je takový jakž tak, že tady prostě poznáte, že se kuchař snažil přiblížit nějaký chuti, ale myslím, že to dělají ty cukety, tu kyselost. Takže s těma bych to tolik asi nepřeháněl. Každopádně pojďme na nějaký asi bodový hodnocení. To jídlo dneska hodnotím samozřejmě bez ohledu na to, jestli je to veganský, vegetariánský nebo ne. A tyhle špenátový lazaně si podle mě zaslouží takových 6 bodů z 10. Není to určitě hnusný, ale je to prostě takovej trošku lepší nadprůměr, no. A pojďme na moji nejoblíbenější část, na dezerty. Kurýr, když mi to objednávku předával, tak se omluvil, protože já jsem si dneska objednal dezert podle denní nabídky, což je babičín perník, to je tohleto, za 35 korun. A jako druhý dezert jsem si objednal vegetariánský babičín štrůdl za 35 korun. Tak právě ten kurýr se omluvil, že ten štrůdl jim došel a že mi tam dali něco jiného. To bude předpokládám ten věneček, který nevypadá špatně. Tady toho si nevšímejte a abych se přiznal, tak mi ta krabička teď spadla. takže předpokládám, že tohle je trošičku pochumlaný, tak je to moje chyba, ale musím říct, že ten perník vypadá opravdu výborně. I ta porce vypadá docela postivě, pojďme to ochutnat. Tyda. Trošičku se to těsto rozpadá, nevím, jestli to vidíte, ale uprostřed je tam taková džemová vrstva a na okrajích je takový trošku suší, trošku tvrdší, ale jako je to perník a na to, že je to perník, tak je výborný. Nahoře tady máme nějaký vanilkový krém, který je hodně dobrý a jako celkově musím říct, že je to takový docela povedený zákusek. Za 35 korun po dobrým obědě, proč ne? Bodově asi na dobrých 8,5 bodů z 10 a pokud si tam budete objednávat a budou ho tam mít, tak klidně ochutnejte. Co pan věneček, zkusíme asi rukama ho vzít, takhle vám to přiblížím na kameru a ochutnáme. Tohle je luxus, ten krém, bože. Tohle je tak skvělý věneček, že je skutečně asi jeden z těch lepších, co jsem kdy měl. Opravdu výborný. 10 bodů z 10, přátelé. A tohle je super. Nevím sice, jak by chutnal ten štrudl, předpokládám, že by asi nebyl špatný.
Ale jsem docela rád, že ho neměli, protože věneček, luxus. To ale, přátelé, ještě není všechno, protože jsem si tam, kromě toho všeho jídla a dezertu, ještě objednal nápoj. A tohle je veganská ledová káva Penguin za 45 korun, která přišla takhle ve skle, má 200 ml a co tady píšou? Osvěžující nápoj z rozpustné kávy, složení 99% káva, která se skládá vlastně z vody a rozpustné kávy, kávové aroma, stabilizační sůl E500, sůl. Dobře, proč ne? Pojďme si to pořádně rozmíchat. Čím se vlastně liší veganská káva od normální kávy? Jakože tam není mlíko? Chápu to správně? Dobře, no. Tyjo. Má to hrozně výraznou kávovou vůni. Já to ještě na vteřinku zavřu a ukážu vám takhle ze zdola, jak je černá ta káva, že skutečně je to jenom káva, není to žádný cappuccino, není to žádný takovýto kávový mlíčko, jak se normálně prodává jako ice coffee. Tak to ochutnáme, no. No, jako chutná to jako takový trošku vodnatější espresso, ale není špatný, není špatný. Není tady žádný cukr, žádný sladidla, úplně minimálně hořký. Měli tam mimochodem ještě vanilkový, tak jsem si měl asi objednat to vanilkový, protože tohle je prostě chlazená káva, nic jiného tady není, žádná jiná extra chuť tady taky není. Takže jo, jako za 45 korun, když to má takhle hezkou lahvičku, OK, dobře, na ochutnání. Psát jako, že je to vegan káva, i když oni to tam píšou vždycky u každého jídla, jestli je to vegan nebo vegetarián, aby lidi vlastně jednodušeji si mohli vybrat podle toho, v jaké stravování vlastně věří. No, nicméně, není to špatný, není to hnusný, ale že by to bylo nějak výborný, že bych si chtěl koupit ještě jednu lahvičku někdy, to asi taky ne. Bodově by to bylo asi na takových solidních 6,5 z 10. Takže přátelé, tohle byla dnešní vegetariánská recenze restaurace Prostě Veget. Kdybych to měl nějak shrnout, tak vám řeknu, že mě neskutečně překvapila, protože opravdu prakticky každý to jídlo, který jsem dneska ochutnal, bylo výborný. Dobře, ty špenátový lasagne byly takový nic moc, ale většina těch pokrmů velmi chutná a klidně si dokážu představit, že bych si z téhle restaurace objednával pravidelně. Tady vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování, dejte mi tam vědět, co vy si myslíte o dnešním jídle. Pokud by se vám některé dnešní jídlo líbilo a chtěli byste ho ochutnat, tak vám dole jako vždycky nechám odkaz na tuhle restauraci, klidně se tam mrkněte, objednejte si tam, ochutnejte to, udělejte si na to svůj vlastní názor, protože, jak vždycky říkám, ten je právě nejdůležitější. Pro dnešek by to bylo všechno, doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud jo, tak ho nezapomeňte podpořit lajkem, určitě budu rád, když ho budete sdílet mezi kamarády, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.